Dobrý den, jmenuji se Simona Babčáková a jsem maminka dvou dětí. Všichni dobře víme, že nás škola zásadním způsobem formuje. Proto si myslím, že je dobré podporovat a motivovat inspirující a kvalitní učitele tím, že je budeme nominovat na cenu Global Teacher Prize Czech Republic. Takže nominujte svého oblíbeného učitele. Já to určitě udělám.